on říká, že on kdyby říkal, kdyby tady narazil nebo něco, tak oni si to zapamatují, že jsem nikdy nepustil. Ale on tomu jako vydává, ale do těch zatáček se bojí. On teďka mu to třeba úplně tak vylítlo. Ale jo, dívej, jaký má zrychlení, nemá perfektní. Evi, natáčí to, že jo? Natáčí to, 51, běží to, 52, 50. Jo, já myslím, že jo. Dobrý. Jak se zabil. Jak dlouho půjdou? 10 minut jezdí, jo? 10 minut jezdí. Jo, tak to stihne snad. A tohle má asi si zaplatil, aby mohl... Díky, Luke. Už je Varča, vidíš ju? Varča René. René, že s tím dobře jako litá. Dostal svých. Ty bláho, ty dostal svých teďka. Že tam hodil skoro hodiny. Hodiny mám, ale opusky. Wow, hodil takový drsný hodiny docela René teďka, ty vole. Ty prostě a co to je za Renault? Já nevím, to je nějak sportovně upravený, já nevím. Ale on je schválně brzdí.
něco vypadlo z auta, nevím mu tam. Jo? Jo, mu tam něco vypadlo.